Vítejte u podcastu Vnitřní praxe. Místa, kde ticho mluví hlasitěji než slova. Kde se vracíme zpět k sobě. Skrze dech, pozornost, ale i pravdivost. Jsem mentor z Beskyt a tohle je prostor, kde nemusíte být nikým jiným, než kým právě jste. Dovolte mi, abych vás ještě jednou přivítal na třetím podcastu, nebo u třetího podcastu Vnitřní praxe s tématem, jak obejmout svůj strach. A než se úplně ponoříme do tohoto tématu, tak bych rád zvědomil pozvání, které mi vlastně přišlo, a to skrze výcvik mužské síly cesty středu, kterou vedl za mě výborný Honza Čermák. Téma strachu tam bylo zmíněno. A to v tom pojetí, že všichni v sobě máme vlastně neadekvátní pocity strachu. Že je máme přifouklé. A také to, že strach je vlastně nejvíce a nejsnadněji přenositelná emoce. A ona se v nás samozřejmě nějakým způsobem projevuje. A je potřeba vyhodnocovat ty pocity strachu, rozpoznat vlastně, kde se mi děje určité místo v těle. Je to spojeno s instinkty i chování. Tak je důležité vlastně věci v rámci strachu otevírat postupně, pomalu, ne najednou, aby nás to nezahltilo. A taky samozřejmě nezahrnout tam vše, co máme v hlavě. A o tom si budeme potom dále víc povídat. Ale přišlo mi fajn, aby toto bylo ozvučněno. A nyní k samotnému podcastu. Strach tu není proto, abychom se ho zbavili. Je tu, aby nám něco ukázal. Pokud ho obejdeme, tak nás bude následovat. Ale pokud ho obejmeme, tak se promění. Tento podcast není výzvou k odvaze. Je pozváním ke vztahu. Ke vztahu se strachem. Ne jako s nepřítelem, ale jako s hlasem, který dlouho neměl být slyšen. Strach je téma, ke kterému jsem se dlouho vracel a znovu od něj utíkal. Dlouho jsem nevěřil, že bych s tím mohl pracovat. Ale čemu jsem věřil, že klid znamená nemít strach. Bohužel, čím víc jsem se snažil být beze strachu, tím víc mě ovládal. Dnes už chápu, že klid není nepřítomnost strachu, ale schopnost s ním sedět u jednoho stolu. Strach není protivník. Je to zraněné dítě, které volá po obětí. A strach se nám taky projevuje jako nějaká tělesná stopa. Již na začátku jsem tam uváděl pár věcí a nyní se na to podíváme trošku blíže. Už jen vlastně z psychosomatických projevů strachu si bereme, že jsou to vlastně tělesné symptomy, které vznikají jako reakce na psychickou nebo emoční zátěž. A to konkrétně na ten strach. Tělo totiž nerozlišuje mezi skutečným fyzickým nebezpečím a vnitřním emocionálním tlakem. Reaguje stejně. A strach je jedním z nejsilnějších spouštěčů tělesných reakcí, protože úzce souvisí s pudem sebezáchovy. Když cítíme strach, tak nevyskakuje z nás jako myšlenka, ale jako tělesný impuls. A může se to různě projevovat. Stuhnutím břicha, zrychlením dechu, stažením hrudníku a mohl bych pokračovat. Já jsem to dřív chtěl potlačit, přehlušit silou, přemluvit logikou. A dnes si sednu a stejně jako v dřívějších podcastech položím si ruku na místo, kde to cítím nejvíc. A neříkám nic, jen vnímám. Dech, tělo, přítomnost. A najednou ten tlak ztrácí sílu. Je důležité si také uvědomit,
a díky Vladimirovi Tukovi v neuroleadershipu za velmi důležitou větu: primární funkce našeho mozku je nás ochránit. A on neustále vyhodnocuje nebezpečí. A ve spojení s kombinací se strachem je to velmi, velmi silná zbraň. Strach je šepot mysli, které tělo slyší jako křik. Když mu nenasloucháme, začne mluvit bolestí. Strach v těle neutichne rozumem. Uklidní se přítomnost. Je také dobré dovolit si ten strach cítit. Strach se často schovává za jiné emoce. Podrážděnost, únavu, útěk do aktivity. Ale když si upřímně přiznáme a řekneme, teď mám strach, něco se otevře. Upřímnost ke svému strachu je jako otevřít dveře do místnosti, kterou jste léta obcházeli. A co tam najdeme? Ne slabost, ale pravdu. Ne problém, ale příležitost k hlubšímu spojení se sebou. Přiznat si strach není slabost. Je to začátek upřímnosti. Strach může fungovat také jako posil, nikoli jako past. Za každým mým strachem je nějaká touha. Touha být přijat, nebýt opuštěn, být pochopen a tak dále. No a tak když se mi vynoří strach, ptám se, co mi chceš říct? Po čem toužíš? Co chráníš? Strach většinou chrání mé nejmenší části. Vnitřní dítě. Dítě uvnitř. A to dítě nepotřebuje analýzu. Potřebuje být slyšeno. V bezpečí, v pravdě, v přijetí. Za každým strachem stojí touha být milován i ve své zranitelnosti. Zase uvedu pár příkladů vlastně pro praxi z toho, když cítím strach. Zastavím se. Nedělám žádné zásadní rozhodnutí, ale jen dýchám. Pojmenuji to. Cítím strach a je to v pořádku. Položím si ruku na tělo, nejčastěji břicho nebo srdce. Tělo ví samo, co potřebuje. Můžu to i napsat, bez filtru, všechno, co mě děsí, a pak to jen čtu, nehodnotím. Je taky fajn si zajít na čerstvý vzduch, příroda umí obejmout to, co mysl přetěžuje. A někdy mluvím nahlas. A ať se to zdá být bláznivé, tak mnohdy i sám se sebou. Stačí jednoduchá afirmační věta. Děkuju, že jsi ukázal, nebo že ses mi ukázal. Teď tě slyším. Používáme ve vztahu k tomu strachu. Strach mizí, když ho přestaneme zavírat do klece a začneme s ním mluvit jako s přítelem. Strach je vlastně i velkou součástí vnitřního růstu. A nechci být statečný tím, a nikdo z nás by nechtěl být statečný tím, že bude ignorovat svůj strach. Ale naopak, buďme pravdiví v tom, že s ním půjdeme dál pomalu, s respektem, s pokorou. A někdy to může znamenat jen to, že s tím strachem zůstaneme chvíli v tichu. Protože i v tichu může být cesta. A možná právě tam,
kde nejvíc váháme, se rodí náš další krok. Krok, který ale není výsledkem odvahy, nýbrž důvěry. Nepotřebujeme přemoci strach. Potřebujeme se s ním naučit tančit. Závěrem dnešního podcastu, když to celé vlastně obejmu, toto téma, tak dnes, když mě něco děsí, tak se neptám hned, jak to překonám, ale ptám se, jak s tím můžu být tak, abych sám sebe nezradil. Protože obejmout strach není o tom být silný. Je to o tom být pravdivý. A právě v té pravdě vzniká prostor, ve kterém se dýchá jinak, jakoby lehčeji. A objímám-li svůj strach, objímám často i sebe. Jo? Objímám i části sebe, které dlouho čekali na přijetí. Já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste si vyslechli dnešní podcast a věřím, že si z něj něco málo zase odnesete a moc vám přeji, abyste vlastně svou vnitřní praxi zase o něco posunuli dál. Mějte se krásně a naslyšenou.